Ahoj, vítejte pod Víkem. Chtěl jsem vás pozvat na blížící se Albi Game Day, které se konají 10. a 11. září. Tyhle dny jsou plné her, zábavy, soutěží a jedna ze soutěží zde bude i stavění inzertu pro karák, a to na rychlost. Tím se dostáváme k tomu, že tímto přijímám štafetu od Anatrea, který mě vyzval, abych ho překonal právě v stavění tohohle z toho inzertu. Takže já to tu mám všechno nachystaný, inzert, všechno nářadí, co k tomu budu určitě potřebovat, lepidla, samotnou hru karak. A jdem se teda podívat na to, jestli ho časově trumfnu, anebo ne. Tak jo, jsme tady zpátky na detailu a budeme teda skládat inzert pro karak. Nářadí, tu mám sice nachystané, ale dáme si ho zatím bokem, uvidíme, jestli bude potřeba na tom dřevěném inzertu něco přiříznout třeba, nebo zatlouct kladivem, nůž na otevření a tak podobně, lepidla si tady dáme někam po ruce. Tak, karák ten zatím dáme stranou, a může nám vykukovat, aby jsme věděli, co vlastně stavíme. No a tady k nás to teda čeká stavba. Tak, trošku si to tady nachystáme. Takže co tu máme? Máme tady návod, aby jsme věděli, jak to skládat, jak to má vypadat. Tady jednotlivé díly a tady pak už stavení samotných krabiček. Jedná se teda o insert od firmy Laserox. Tady máme jejich krásné logo. Zároveň je to teda ve spolupráci s Albi, takže přímo albiácké logo tu máme také. Tak, v podstatě se mi to sem skoro ani nevleze, takže za chvíličku to zase nahážu zpátky. Tak, jsou potřeba stopky, takže stopky jsou nachystány a jakmile to odstartujeme, tak se nám začne stopovat čas a schválně, za jak dlouho to budu mít. Můj tajný tip je, že to snad stihnu pod hodinu. Což by evidentně udělalo radost i Anatreovi, který říkal, že to mám za nějakých 51 minut. Takže uvidíme, jestli mu splním jeho přání nebo ne. Tak, nervozita tu je, to je správný a jdeme na to. Thank you.
Tak, insert původní máme prázdný, všechno tam je a karák se základní hrou máme zbalený za 30 minut a 35 sekund. Tak aj Anatrea, aj Kuberta jsem teďka trumfl, uvidíme co další. Tak, máme to zbalený, všechno základ v krabici, nicméně jste si určitě všimli, že ten insert je vlastně poloprázdnej. Že jo, tady úplně prázdno, to je na figurky plastový, tady jsou furt místa, tady poloprázdná deska, takže si to rozkládáme všechno, ne? Ať je jasný, jak takový karák má vypadat, když je opravdu kompletní. Tak jo, to je pro tentokrát asi vše, ale než to úplně utneme, tak je škoda tuhle tu řadu jen tak rychle ukončit třema soutěžícíma a chce to poslat tuhle tu výzvu někam dál. Takže jsem zvědavý, za dlouho to zvládneš ty, Bartixy. Přijmeš tuhle tu výzvu taky? Tak ahoj.